Nazdar. Je tohle je moje první pokusný video, jo? Takže mějte se mnou strpení, sletování a tak. Že to nebude tak dokonalý. Začátek klasika. A jo, a proč tohle video natáčím? Toto video se jmenuje Never Give Up. Nikdy to nevzdávej. A až tady uvidíte proč. Jinak teda cíl je diveru tamhle za tím Spitfirem, protože před ním můj bomber utíká a hlásil, že potřebuje pomoc. Já jsem taky uvědomil, že budu pomoct. Jako vždycky, když pomáhám, když pomáháte bomberům, tak se dostanete jenom do problému a hlavně z toho. OK. Letíme se Spitfirem. Bomber mrtvej stejně, že jo? Já jsem ztratil výšku. Šlo mi ho trefit, no. Ale... Nakonec to vyšlo. OK. Chci nabrat výšku zpátky. Podívat se, co dál. Nějaký bombry, nějaký Spitfirey. Ale na toho tady bylo víc. Tak. Tamhle. Jeden, dva. Ještě jedna tečka tam. Amadeus. Trefím, ale nesejmu. Zkouším se mu dostat zase prdel. A mezi nimi někdo jiný voltkový křídlo. Už tam byly tři okolo. Tak, a co děje teď? Mluvíme na rychlost 1. Teď se děje to, že mám Amadea za prdelí. Má větší rychlost. Jsem u země, mám černý křídlo. No a jsem docela v prdeli. A tamhle jsou další dva za ním, že jo. Tak co dělám? Zkouším rolovat takhle. Protože to je to jediný, v čem toho Spitfirea předčím. V tuhle chvíli. Čekám na jeho střely a snažím se uhejbat. Musí tohle toho převalování se. Spitfire střílí. Já jedu web celou dobu a už dávno mám červený motor. Ale sedu na to a pádem to dál. Spitfire, který vidíte, červený křídlo, červený ocas, už začíná být v prdeli. Vždycky, když mě začne dohánět, tak jdu čumákem k zemi. A abych nabral rychlost. A vždycky, když mu ulítávám, tak naopak nabírám výšku. Že? Třeba teď mu ulítávám, takže letím rovně. Ale by to bylo fajn. Když jsem malinko manévroval, bych mu trošku stížil. Jemu asi už dochází náboje, takže už začíná šetřit. Teďka to pustil dolů, nabral rychlost. Já se s tím nabral výšku aspoň trochu. No, ale on má tu rychlost už docela velkou. Když jsem to měl pouštět dávno. Čekal jsem, až teď pouštím. Nabírám rychlost. Typuji, že Spitfire bude střílet až 500 metrů. Teď. Už má fakt malou náboj. Teď se mě furt stahuje. Už a černý křídlo, černý trub. Jo, je to dost v prdeli. Už nemám skoro ovladatelné letadlo. Co dělám teď? Vytáhnu klapky, stáhnu plyn na nula. Furt se snažím jakž tak manévrovat. Kam kde je Spit, dělám tohleto. Roll. Teď
natažený, tady už jsem je měl zatáhnout, myslím, že jsem je nezatáhl. Tak co teď? Musím se manévrovat tak, abych měl Spitfire před sebou. Čím to za ním. Furt mám natažený teda klapky. Spitfire má mnohem větší rychlost, energii, dohání mě. Jenže... přelít. Já jsem úplně na sračky. A jim se zase manévrovat tak, aby ho měl před sebou. Co se to děje? Od Fireu asi došly náboje. Takže co to znamená? Znamená to, že jsem to přežil, když jsem byl už úplně v prdeli dávno. Jo, klapky teda zatažený a pohoduju si to směrem k letišti. Naštěstí mám jedinou funkční část letadla je motor, což je ta jako samozřejmě nejzásadnější. Proč kontrolu Spitfire, protože nebyl jsem si jistý doteď, jestli to není jenom nějaká lest. Nicméně on to fakt otočil na letiště k sobě. Zrychlíme. A tam už je tečka vidět. A míří si to proti mně. Byla rychlost sakra. Lightning. Head-on lightning. Head-on s fokovou fém s neviditelnýma nábojema. To je smrtelný zlo. Takže jsem ho rozšvihal. I když jsem byl úplně černý. Teď si přistanu. Like a boss. Svýmu jedinému živému kámošovi v týmu. Jich ještě asi 5 mimochodem. Stylově, čau. No. Počkám si, až mě kolegové opravěj. Až nabijou moje kvéry. Letím veselé, dál, do akce. Bohužel v tomhle případě hra skončila asi za dvě minuty na pozemák. No, nicméně ale... Never give up.